Vážení přátelé, dámy a pánové, soudružky a soudruzi, vy všichni, kteří jste dorazili lační po informacích, které se kolikrát jinde nedozvíte, dovolte, abych vás přivítal na třetím ročníku litoměřického odborného semináře. Jmenuji se Petr Budeš a budu vás dnešní akcí provázet. A než představím naše vzácné hosty, mám tady několik technických detailů. Jako první, zádu za sebou máte možnost podepsat velice závažné petice k závažným tématům. Využijte toho. Vpravo u hudebně, to znamená u oken, máte možnost koupit si zajímavé knihy. Využijte toho, prosím. Pauza potom po první části, která bude v přednáškách, pak bude druhá pauza, která bude na občerstvení, bude zajištěno. A v druhé části je to vaše, kde budete moci s našimi přednášícími diskutovat. A nyní mi dovolte, abych začal představovat naše hosty. Jako první přijal pozvání hejtman Ústeckého kraje, soudruh Oldřich Bubeníček. Náš zahraniční host, člen parlamentu Slovenské republiky, SDK Smer, Luboš Blaha. Velitel československých vojáků v záloze Zamír, pan Ivan Kratochvíl. Spisovatelka, aktivistka, členka Charty 77, úžasná ženská, Lenka Procházková. Další legenda, kterou netřeba dlouho prozrazovat. Oskar Krejčí, politolog, historik. A naším dnešním Benjaminkem, poprvé na našem semináři, pan docent Radim Valenčík, ekonom. Vážení přátelé, dovolte, abych poděkoval všem, kteří se podíleli na této akci, a věřte, není to jednoduchá práce, a hlavně chci poděkovat krajskému výboru KSČM za to, že nám umožnil toto uspořádat a zafinancoval to. Já bych chtěl přivítat zakladatele Vratimovského semináře, takového duchovního otce, díky kterému jsme to vlastně rozjeli, pan Karel Klimša. Nyní si dovolím vzpomenout, na prvním ročníku našeho semináře zde byl významný účastník, osobnost, který si nesmírně vážím, který bohužel mezi náma není. Prosím, postaňte a společně se mnou uctíme minutou ticha Mílu Ransdorfa, který se bohužel dalších ročníků nemohl účastnit. Já vám moc krát děkuju i za výroku.